Marksova chtivost. Vy prokletý osle, vy pekelný pitomče, zabouřil detektiv, uchopil Billyho za límec a třásl jim jako s krysou. Chcete mi snad říct, že jste měl v rukou jednoho ze čtyř spravedlivých a že jste si ani nedal práci, abyste se na něho podíval? Billy se mu vyrval z rukou. Nechte mě na pokoji, ano, zvolal vzdorovitě. Jak jsem to měl vědět, že je to jeden ze čtyř spravedlivých? A jak to víte, že to byl on? Dodal znáhle s chytralým úšklepkem ve tváři. Jeho mysl začala rychle pracovat. Viděl v tomto detektivově sdělení možnost k vytlučení kapitálu z pozice, kterou před několika minutami považoval za obzvlášť nešťastnou. Trošku jsem se na ně přece jen podíval a oni. řekl. Na ně? Oni? Zvolal detektiv rychle. Kolik jich bylo? Co na tom? Odpověděl Billy s úšklepkem. Cítil sílu svého postavení. Billy, řekl detektiv vážně. Myslím to doopravdy. Víte-li něco, pak nám to musíte říct. Ho, zvolal vězeň se vzdornou vyzývavostí. Musím? Opravdu? Dobrá, já zase znám zákon, zrovna tak dobře jako vy. Nemůžete člověka donutit, aby mluvil, když nechce. Nemůžete. Detektiv pokynul ostatním policistům, aby se vzdálili. A když byli z dohledu, stišil hlas a řekl. Harry Moss je od posledního týdne venku. Billy se zarděl a sklopil oči. Neznám žádného Harryho Mose, mumlal vzdorně. Harry Moss vyšel minulý týden, opakoval detektiv stručně když si odpikal tři roky za loupež s násilím. Tři roky a deset výprasků. Já o tom nic nevím, řekl Marx stejným tónem. Ušel tehdy čistě a policie neměla stopu, pokračoval detektiv nelítostně. Nechytili by ho až do dneška, kdyby nebylo obdržené informace, podle níž ho jedné noci vytáhli z postele v Lemanské ulici. Billy si olízl sucherty, ale nepromluvil. Harry Moss by velmi rád věděl, komu je dlužen za svá tři léta a za deset robití. Lidé, kteří zažili ocasatou kočku, mají dlouhou paměť Billy. To není správná hra, pane Falmaute. Zvolal Billy tlumeně. Já, já jsem na tom byl špatně a Harry Moss nebyl mým kamarádem. A policie chtěla vědět? A policie chce vědět také teď, řekl Falmouth. Billy na okamžik neodpověděl. Povím vám všechno, co vám vůbec mohu říct, řekl nakonec a odkašlal si. Detektiv ho zarazil. Tady ne, řekl. Pak se obrátil k velícímu úředníkovi. Strážmistře, můžete propustit tohoto muže na záruku, budu jeho ručitelem. Humoristická stránka celé věci se Billy mu nakonec zalíbila. Hloupě se zasmál a nabil znovu svou předešlou statečnost. To je poprvé, co se za mne zaručuje policie, aby mne vytáhla, poznamenal s komickou hrdostí. Automobil dovezl detektiva a jeho chráněnce do Scotland Yardu a v kanceláři inspektora Falmauta se Billy chystal ulehčit své mysli. Než začnete, řekl úředník, Chci vás varovat, abyste byl tak stručný ve zbytečnostech, jak dovedete. Každá minuta je drahocená. A tak Billy vyprávěl svůj příběh. Přes výstrahu bylo hodně příkras, které byl detektiv nucen netrpělivě vyslechnout. Konečně se kapsář dostal k věci. Byli dva. Jeden veliký chlap a jeden netak velký. Slyšel jsem, jak jeden řekl: Můj drahý Jiří. To řekl ten menší tomu většímu. Ten, co se mu vzal ten notýsek a ty tikadla. Bylo něco v tom notýsku? Zeptal se Billy náhle. Jen pokračujte, vyzval ho detektiv. Dobře, chopil se Billy opět slova. Šel jsem za nimi až na konec ulice a oni tam čekali na přechod k Charing Cross Road. A tu jsem jim štípl ty píďata, rozumíte? Kolik bylo hodin? Půl jedenácté, anebo taky mohlo být jedenáct. A neviděl jste jejich tváře? Zloděj zavrtěl důrazně hlavou. Kdybych neměl nikdy vstát z toho místa, kde sedím, neviděl, pane Falmaute. Detektiv s povzdechem vstal. Bojím se, že mi nejste mnoho platný, byli, řekl s mrzutým politováním. Všiml jste si aspoň, zda měli vousy, anebo byli hladce oholeni, anebo... Byli potřásl lítostně hlavou. Vidíte, pane Falmaute, mohl bych vám přece snadno navěsit nějakou povídačku, řekl upřímně. A mohl bych snadno slepit povídku, že byste na ní radostně nalítl, ale hraju s vámi otevřeně a poctivě. Detektiv poznal jeho upřímnost a přikývl. Udělal jste, co jste mohlo byli, řekl. A pak dodal. Já vám povím, co udělám. Vy jste jediný člověk na světě, který kdy viděl jednoho ze čtyř spravedlivých a žil dále, aby mohl povědět svůj příběh. Nuže, dobrá. Vy si nemůžete vzpomenout na jeho tvář, ale snad, kdybyste se s ním opět potkal na ulici, byste ho poznal. Může být nějaká malá zvláštnostka v chůzi, nějaký zvyk, jak drží ruce, na který si teď nevzpomínáte, ale kdybyste to opět zahlédl, poznáte to a vzpomenete si. Proto vezmu na sebe zodpovědnost a propustím vás z vazby až do pozítří. Potřebuji nutně nalézt muže, kterého jste okradl. Tady je Libra. Jděte teď domů. Dopřejte si trochu spánku a pak vyjděte tak časně, jak jen můžete. A jděte na západ. Detektiv šel ke stolu a napsal tucet slov na lístek. Vezměte si toto. Uvidíte-li toho muže nebo jeho společníka, jděte za nimi. Ukažte tento lístek prvnímu policistovi, kterého potkáte. Ukažte mu svého muže a půjdete do postele bohatší o tisíc liber, než jste z ní vstal. Billy vzal lístek. Budete-li mne kdykoliv potřebovat, najdete tu vždy někoho, kdo bude vědět, kde jsem. Dobrou noc, skončil detektiv. A Billy vyšel na ulici s mozkem v závrati a se zatýkačem napsaným na vizitce v kapse u vesty. Jitro dne, které mělo uvidět velké události, vzešlo nad Londýnem jasné a čisté. Manfred, který proti svému obyčejnému zvyku strávil noc v dílně v Karnapské ulici, hleděl na východ slunce z ploché střechy budovy. Ležel tváří dolů na koberci, který prostřel pod sebe a s hlavou položenou na rukou. Jitro se svým bílým nelítostným svitem ukazovalo jeho pevnou tvář zbrázděnou a drsně stvrdlou. Bílé pramínky v jeho přesném vousu byly zdůrazněny ranním světlem. Vypadal unaveně a sklíčeně, že González, který vylezl nahoru padacími dveřmi právě před východem slunce, byl tak blízko znepokojení, jak to jen bylo pro tohoto flegmatického muže možné. Dotkl se Manfredova ramene a ten sebou trhl. Co pak je? zeptal se Leon měkce. Manfredův úsměv a potřesení hlavou tazatele příliš neuspokojili. Je to poikart a ten zloděj? Ano, přikyvl Manfred a pak se zeptal. Cítil jste někdy nad některým naším případem to, co cítíte tentokrát? Mluvili tak tichými hlasy, že se to téměř blížilo šepotu. González zíral zamišleně před sebe. Ano, přiznával. Jednou, ta žena ve Varšavě. Pamatujete si, jak to všechno vypadalo lehce a jak nás okolnost za okolností, příhoda za příhodou, odzbrojovala. Až jsem začal cítit, stejně jako teď, že budeme mít nezdar. Ne, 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 řekl Manfred s ohnivou rozhodností. O nezdaru nesmí být řeč, Leone, ani pomyšlení. Došel k padacím dveřím a spustil se dolů do chodby. A González za ním. Terry? zeptal se Manfred. Spí. Šli spolu do ateliéru a Manfred měl ruku na klice, když na chodbě přízemí zazněly kroky. Kdo je tam? zvolal Manfred a tiché zahvíznutí z dola ho přimělo ke chvatnému sestupu ze schodů. Byl to pojkart, nemitý, neholený, zaprášený, unavený. Nuže? Manfredovo zvolání bylo téměř hrubé svou přímostí. Pojďme nahoru, řekl Pojkart krátce. Tři muži vystoupili po zaprášených schodech a nebylo promluveno ani slovo, dokud nedošli do malého obývacího pokoje. Pak Pojkart promluvil. Sami hvězdy bojují svým během proti nám, řekl. Vrhl se do jediné pohodlné lenošky v místnosti a svůj klobouk odhodil do kouta. Muž, který ukradl můj zápisník, byl zatčen policií. Je to dobře známý zločinec nízkého druhu plíživých zlodějů. Kapsář a na neštěstí byl právě toho večera pozorován. Zápisník našli v jeho kapse a všechno by šlo dobře, ale jakýsi neobyčejně bystrý policejní úředník spojil obsah notýsku s námi. Když jsem vás opustil, šel jsem domů a převlékl jsem se. Pak jsem šel dolů do Downing Street. Byl jsem jedním ze zvědavého davu, který stál a civil na hlídaný vchod. Věděl jsem, že je Falmouth tam. A věděl jsem také, že bude-li učiněn nějaký objev, bude to i hned sděleno do Downing Street. Nějak jsem si byl jistý, že to byl obyčejný zloděj a že máme-li se čeho bát, tak jen náhodného zatčení. Jak jsem teda čekal, přihnala se drožka a vyskočil z ní vzrušený muž. Byl to zřejmě policista a já měl zrovna čas, abych najal kočár, když Falmout a noví příchozí vyletěli z domu. Jel jsem za nimi drožkou, tak rychle, jak bylo možné, bez upoutání řidičova podezření. Ovšem důkladně nás předehnali, ale bylo patrno, kam jedou. Propustil jsem drožku na rohu ulice, kde je policejní stanice. A šel jsem krokem ulicí a jak jsem čekal, nalezl jsem auto před dveřmi. Podařilo se mi vrhnout letmý pohled do předváděcího pokoje. Bál jsem se, že bude-li nějaký výslech, bude veden v celé. Ale stala se největší ze všech šťastných náhod, protože si zvolili úřadovnu. Viděl jsem Falmauta, policistu a vězně. Vězeň, člověk se s prostou tváří, dlouhou čelistí a bludnýma očima. Ne, ne, Leone, nevyptávejte se mne na jeho fyziognomii. Můj pohled byl určen fotografickému účelu. Chtěl jsem si ho zapamatovat. V této letmé vteřině jsem viděl detektivovou zlost a zlodějovu vzdornost a věděl jsem, že ten muž řekl, že by nás nepoznal. Ha, Manfredu výkřik úlevy ukončil Pojkartovu větu. Ale chtěl jsem mít jistotu, pokračoval Pojkart. Šel jsem zpět cestou, kterou jsem přišel. Náhle za sebou slyším hukot auta, které mě předjelo. Uhodl jsem, že odvážejí zloděje do Scotland Yardu. Spokojil jsem se s tím, že jsem šel pěšky zpátky. Byl jsem zvědav, co asi policie zamýšlí se svým novým rekrutem. Zaujal jsem postavení, skýtající pohled na vchod ulice a čekal jsem. Po nepříliš dlouhé chvíli vyšel muž, sám. Jeho krok byl lehký a radostný. Pohled na jeho tvář mi řekl, že je ve stavu zvláštního údivu, vzrušení a uspokojení. Obrátil se k nábřeží a já jsem šel těsně za ním. Bylo to nebezpečné, ten člověk mohl být pozorován policií a mohli hlídat, budali ho kdo sledovat, řekl González výstražně. Myslel jsem na to, ale pečlivě jsem se přesvědčil, že na to nepomysleli, odpověděl Poikard. Provedl jsem velmi bedlivou obhlídku, než jsem začal jednat. Když byl v úrovni schodů templu, zastavil se a nerozhodně hleděl vpravo i vlevo, jako by si nebyl zcela jistý, co by měl teď udělat. V tu chvíli jsem ho došel, minul jsem ho a pak jsem se obrátil a hmatal po kapsách. Můžete být tak laskav a vypomocit mi zápalkou? Zeptal jsem se. Byl svrchovaně zdvořilý. Vytáhl škatulku zápalek a vyzval mne, abych si posloužil. Vzal jsem zápalku, škrtl, zapálil jsem si doutník a držel oheň tak, aby mi mohl vidět do tváře. To bylo moudré, řekl Manfred vážně. Ukázalo mi to i jeho tvář a z koutku oka jsem hleděl pátravě do jeho rysů, ale v jeho tváři nebyla známka poznání ani napětí, a já jsem se s ním pustil do hovoru. Chvilku jsme stáli, kde jsme se setkali, a pak jsme šli se vzájemným tichým souhlasem ve směru k černým mnichům. Přešli přes most a tlachali o nesouvislých věcech o chudých, o počasí, o novinách. Na druhé straně mostu je kávový bar. Pozval jsem ho na šálek kávy. A když byla káva před námi, položil jsem na stůl celou libru. Kavárník zavrtěl hlavou a řekl, že nemá drobné. Nemá drobné váš přítel? zeptal se. A tu mi ješitnost drobného zloděje pověděla všechno, co jsem potřeboval. Sel ho stejnou tváří, vytáhl z kapsy libru. To je vše, co mám, řekl protahovaně. Hledal jsem nějaké měďáky a musel jsem rychle myslet. Něco policii pověděl. Něco, co stálo za to, aby mu zaplatili. Co to bylo? Nemohl to být náš popis, protože kdyby nás poznal, poznal by mne také, když jsem škrtl zápalku. I teď, když jsem stál v plné záři světel kavárny. A pak mne přepadl chladný strach. Co když mne poznal a se zlodějskou chytrostí mne zabavil hovorem, dokud nebude moct najít pomoc, aby mne dal zatknout. Pojkárt na chvíli ustal a vytáhl z kapsy malou lahvičku. Postavil ji pečlivě na stůl. V tu chvíli byl tak blízko smrti jako nikdy ve svém životě, řekl pokojně. Ale nějak mne podezření přešlo. Jak jsme spolu šli, minuli jsme tři policisty. Měl příležitost, kdyby ji chtěl využít. Vypil svou kávu a řekl, musím jít domů. Opravdu, řekl jsem já, Myslím, že bych měl jít také raději domů. Mám zítra mnoho práce. Podíval se na mne. Já také, řekl s už klepkem. Jenomže nevím, zda ji budu moct vykonat. Opustili jsme kavárnu a stáli pod uliční svítilnou na rohu ulice. Věděl jsem, že mám jen několik vteřin, abych získal informaci, kterou jsem potřeboval. A tak jsem zahrál zpříma a udeřil rovnou na hřebík. Co říkáte těm čtyřem spravedlivým? Zeptal jsem se zrovna ve chvíli, když se obracel k odchodu. Okamžitě se obrátil zpátky. Co je s nimi? zeptal se rychle. Pomalu jsem ho od toho přivedl k osobnostem a podobě čtyřky. Byl velmi horlivý v hovoru o nich, zvědavý, co si o nich myslím já, ale ze všeho nejvíce se staral o odměnu. Pustil se široce do hovoru a pak se náhle předklonil. Zaklepal mi špinavým ukazovákem na hruď a začal vykládat smyšlený předpoklad. Pojkart ustal, aby se zasmál a jeho smích skončil ospalým zívnutím. Znáte tento druh otázek, pokračoval pak. A víte, jak jsou nevzdělanci velmi naivní, když chtějí ukrýt svoje pravé myšlenky pod pracné hypotézy. No, tohle je jeho názor, Marx, to je jeho jméno, si myslí, že by nás mohl poznat nějakým neobyčejným trikem paměti. Aby to mohl zkusit, byl puštěn na svobodu a zítra prohledá Londýn, jak mi řekl. Běkná práce na celý den, zasmál se Manfred. Opravdu, souhlasil pojkárd střízlivě. Ale jen si poslechněte zbytek. Rozešli jsme se a já jsem šel k západu, dokonale ujištěn o naší bezpečnosti. Šel jsem k trhu konvenské zahrady, protože je jedním z míst v Londýně, kde se člověk může ukázat ve čtyři hodiny ráno, aniž by vzbudil podezření. Prošel jsem pohodlně tržištěm a líně hleděl na rušný obraz kolem sebe. Když jsem se náhle z nějakého důvodu, který nedovedu vysvětlit, obrátil na podpadku a ocitl jsem se tváří v tvář panu Marxovi. Pytomně se usmál a vyslovil poznání kývnutím hlavy. Nečekal, až se ho zeptám, co tu dělá, ale pustil se sám do vysvětlování své přítomnosti. Přijal jsem ochotně jeho výklad a podruhé v této noci jsem ho pozval na koflík kávy. Okamžik váhal, pak přijal. Když byla káva přinesena, odstavili tak daleko z mého dosahu, jak jen mohl. A tu jsem si už byl jistý, že mne pan Marx dostal – že jsem podcenil jeho inteligenci, že mne znal celou tu dobu, co jsme spolu hovořili. Ale proč? začal Manfred. To je to, nač jsem myslel, přerušil ho pojkárd. Proč mne nedal zatknout? Obrátil se k Leonovi, který byl dosud mlčenlivým posluchačem. Povězte nám, Leone, proč? Výklad je jednoduchý, odpověděl González klidně. Proč nás Terry nezradil včas? Chtivost, druhá nejmocnější síla civilizace. Měl trochu pochybnosti o odměně. Snad pochyboval o poctivosti policie. Většina zločinců o ní pochybuje. Snad chtěl mít světka. Leon šel ke stěně, kde vysel jeho svrchník. Oblékl si jej a zamišleně zapěl. Přejel rukou svoji hladkou bradu a pak vsunul do kapsy malou lahvičku, stojící na stole. Samozřejmě z ho se že? zeptal se. Pojkart přikývl. Bydlí? Číslo 700, ulice Červeného kříže v Borouk. Je to obyčejný nájemní dům. Leon vzal ze stolu tušku a rychle načetl na růžek novin hlavičku. Asi takovýhle? zeptal se. Pojkart prohlédl podobiznu. Ano, řekl překvapeně. Vy jste ho viděl? Ne, odpověděl Leon nedbale, ale takový člověk má takovou hlavu. Na Prahu se zastavil. Myslím, že je to nutné. V tomto tvrzení zněla otázka. Byla určena spíše Manfredovi, který stál se založenýma rukama a se svraštělým obočím zíral na podlahu. Místo odpovědi vstáhl Manfred zaťatou pěst. Leon viděl dolů obrácený palec a vyšel z pokoje. Billy Marx byl v tísni. Nejnepovedenější kličkou na světě se jeho kořisti podařilo proklouznout mu mezi prsty. Když Poikard zůstal stát u vyleštěných dveří nejlepšího hotelu v Londýně, k němu zabočili, docela mimochodem podotkl. Nezdržím se ani okamžik. A zmizel v hotelu. Billy byl na holičkách. To byla možnost, na kterou nebyl připraven. Sledoval podezřelého od černých mnichů. Byl si téměř úplně jistý, že je to muž, kterého okradl. Kdyby chtěl, mohl zavolat nejbližšího strážníka, kterého potkali, a poslat svého muže do vazby. Ale zlodějská podezíravost a strach, že by mohl být nucen, aby se o odměnu rozdělil s mužem, který by mu pomohl, ho zdrželi. A pak, vždyť to možná přece jen nebyl ten člověk, rozjímal byli. A přece. Pojkart byl chemikem, Mužem, který nalézal radost a zálibu v nezdravých chemických látkách, který mísil ošklivě páchnoucí drogy a destiloval, filtroval, karbonoval, okysličoval a dělal všemožné věci ve skleněných rourkách s rostlinými, živočišnými a nerostnými látkami, jež plodí země. Billy opustil Scotland Yard, aby se ohlédl po muži se zbarvenou levou rukou. V této věci, kdyby se méně obával z rady ze strany policie, by mohl detektivovi poskytnout velmi cenou informaci ke zjištění osobnosti hledaného muže. Zdá se být velmi špatnou výmluvou vykládat obilím, že jedině jeho chtivost zadržela jeho ruku, když se setkal tváří v tvář s mužem, po kterém pátral. A přece to tak bylo. A pak to byla prostá úvaha pouhých počtů. Jestliže byl jeden ze čtyř spravedlivých oceněn na tisíc liber, jakou obchodní cenu měli potom všichni čtyři? Byli byl zlodějem s obchodnickou hlavou. V jeho obvyklé práci nebyly žádné odpadky. Byli nebyl konzervativním darebou, který se slepě drží jediného odvětví svého povolání. Štípal hodinky, vybíral zásuvky, podstrkoval cínové stříbrňáky se stejnou ochotou a zběhlostí byl motýlkem zločinu, přelétajícím od jedné nedovolené květiny ke druhé. A nebyl povznesen nad tím, aby hrál i úlohu neznámého X v obdržené informaci. A tak, když Pojkart zmizel uvnitř nádherného portálu hotelu Royal v Northumberlandské třídě, byl Billy poražen. Bleskem si uvědomil, že jeho zajatec šel tam, kam za ním nesměl, aniž by odhalil svoji hru, a že bylo pravděpodobné, že odešel navždy. Pohlédl oběma směry ulice. Na dohled nebyl žádný strážník. Ve vestibulu leštil vrátný ve vestě mosaznou mříž. Bylo dosud velmi časně. Ulice byly opuštěné a byli se dal po několika okamžicích váhání cestou, na kterou by se v obvyklejší hodině nikdy neodvážil. Otevřel kivadlové dveře a vešel do haly. Vrátný se k němu otočil a poctil ho podezřívavým úšklepkem. Co pak si přejete? Zeptal se a se zřejmou nepřízní hleděl na návštěvníků v vedchý kabát. Podívejte se, starý brachu, začal byli svým nejsmírlivějším tónem. V tu chvíli ho portýrova silná pravice uchopila za límec kabátu a byli se ocitl na ulici. Ven s vámi vy, řekl vrátný pevně. Bylo zapotřebí tohoto odmítnutí, aby se v Marxovi zrodila potřebná sebedůvěra, která mu prorazila cestu. Narovnal svůj schrnutý oděv, vytáhl z kapsy falmautů v lístek a důstojně se vrátil k novému útoku. Jsem policejním úředníkem, řekl, přičemž užil začátku, který tak dobře znal. A budete-li mi překážet, dejte si pozor, mladý muži. Vrátný vzal lístek a prohlížel si jej. Co si tedy přejete? zeptal se s dvořilejším tónem. Dodal by, pane, ale jak si mu to nechtělo zhrdla. Jeli tenhle člověk detektivem, myslel si, pak je opravdu velmi dobře přestrojen. Potřebuji toho pána, který jsem vešel přede mnou, řekl Billy. Vrátný se poškrábal na hlavě. Jaké má číslo pokoje? zeptal se. Vrátný hleděl zmateně a škrábal se tím silněji. Nestarejte se o číslo jeho pokoje, odpověděl Billy rychle. Je tu snad nějaký zadní vchod do tohoto hotelu, nějaká cesta, kterou je možné vyjít ven? Myslím, kromě tohoto hlavního vchodu. Půl tuctu, odpověděl vrátný. Billy hrčivě vzdechl. Doveďte mne k jednomu z nich, ano, žádal a vrátný šel před ním. Jeden ze vchodů pro obchodní prodavače byl z malé zadní uličky. A tu jim dal jakýsi pouliční metař informaci, které se byli bál. Před pěti minutami vyšel muž, na kterého se hodil udaný popis. Obrátil se ke strandu. Zakýval na drožku nedaleko metaře, vstoupil do ní a odjel. Poražen a s dodatečnou roztrpčeností, že kdyby jednal upřímně, Mohl si dobít alespoň značnou část z tisíce liber, šel byli pomalu k nábřeží a proklínal hloupost, která mu nakukala, aby zahodili mění, které už měl v rukou. S rukama vtlačenýma hluboko do kapes, cupal únavnou délkou nábřeží a probíral v hlavě znovu a znovu jednotlivosti svého příběhu z této noci a pokaždé pronášel žhoucí kledby nad svou hloupostí. Bylo to jistě asi hodinu poté, co ho Poikard opustil, když ho napadlo, že snad přece jen není všechno ztraceno. Měl teď podrobný popis svého muže. Prohlédl si jeho tvář, znal každý jeho rys. To bylo jistě aspoň něco. Ano, napadlo ho, bude-li ten muž zatčen na základě jeho popisu, bude mít právo na odměnu, nebo aspoň na její značnou část. Neodvážil se vyhledat falmauta a říct si mu, že byl ve společnosti toho člověka celou noc, aniž přispěl k jeho zatčení. Falmaut by mu nikdy neuvěřil, že se s ním vůbec setkal a opravdu bylo to velmi podivné. Tato okolnost teď napadla byli ho poprvé, jakou zvláštní náhodou se s tímto mužem setkal, bylo snad možné, tato myšlenka jej doopravdy zamrazila že by ho muž, jehož Marx oloupil, poznal a že ho vyhledal s rozvahou a snad s vražedným úmyslem. Chladný pot vyvstal na zlodějově úzkém čele. Tito muži byli vrahy, krutými, nelítostnými vrahy. Dejme tomu, že... Obrátil se od úvahy o těchto nepříjemných možnostech, aby se potkal s mužem, který přecházel ulici směrem k němu. Pohlížel na cizince s podezřením. Nový příchozí byl mladě vyhlížející muž, hladce oholený, s ostrými rysy a neklidnýma modrýma očima. Když přicházel blíže, Marx si všiml, že první zdání bylo omylem. Muž nebyl tak mladý, jak vypadal. Mohlo mu být čtyřicet, myslel si Marx. Neznámý se přiblížil, pohlédl upřeně na Billyho a pak mu pokynul, aby se zastavil, protože Billy odcházel. Jmenujete se Marx? zeptal se cizinec s autoritou. Ano, pane, odpověděl zloděj. Viděl jste pana Falmauta? Ode dnešní noci ne, odpověděl Marx překvapeně. Tak pojďte i hned se mnou. Kde je? V Kensingtonské policejní stanici. Někdo byl zatčen a on chce, abyste se na toho muže podíval. Byli mu kleslo srdce. Dostanu něco z té odměny? zeptal se. Když ho poznám? Druhý přikývl a byly ho naděje opět vzrostly. Pojďte za mnou, řekl neznámý. Pan Falmout nechce, abychom byli spolu viděni. Vezměte si jízdní lístek první třídy do Kensingtonu a vstupte do nejbližšího kupé vedle toho, kam vstoupím já. Pojďte. Obrátil se a šel přes cestu k Charing Cross. Billy šel o několik kroků za ním. Nalezl svého cizince na nástupišti, přecházel sem a tam a nedal na sobě znát, že by ho znal nebo třeba jen viděl. Vlak vbouřil do stanice a Marx šel za svým vůdcem skrze zástup dělníků, kteří vystoupili z vlaku. Cizinec vstoupil do prázdného vozu první třídy a Marx se usadil v sousedním kupé, kde byl jediným pasažérem. Mezi Charing Cross a Westminsterem měl Marx dost času, aby si promyslel svoje postavení. Mezi Westminsterem a parkem St. James si vymyslel dobrou výmluvu pro detektiva. Mezi parkem a Victorí doplnil ospravedlnění svého nároku na podíl z odměny. A pak, když vlak vjel do tunelu k pětiminutové jízdě ke Sloan Square, spozoroval Billy průvan, obrátil hlavu a uviděl svého cizince stojícího na stupátku houpajícího se vozu a držícího se polootevřených dveří. Marx byl udiven. Zavřete okno na své straně, rozkázal cizinec a Billy, hypnotizován autoritativním hlasem, poslechl. V tom okamžiku uslyšel cinkot. Obrátil se s hněvivým zavrčením. Co je to za hru? zeptal se prudce. Místo odpovědi cizinec tiše zavřel dveře a zmizel. Co je to za hru? opakoval Marx ospale. Pohlédl dolů na zem a uviděl u svých nohou rozbitou lahvičku a vedle ní lesklý librový peníz. Chvíli na něho hloupě hleděl. A pak, zrovna než vlak věl do Viktorijny stanice, se sklonil, aby zlato zdvihl.